Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde si dneska vzhledem k tomu, že začíná maj, popovídáme o díle máje od Karla Hinka Máchy. Možná jste o něm už jednou, dvakrát slyšeli. S tím, že, jak jsem avizoval v minulých epizodách, chtěl bych rozjet sérii videí, něco ve stylu znovu a lépe, a předělat některé knížky, které jsem zpracovával úplně na počátcích tohoto kanálu. A vzhledem k tomu, že jsem si tenkrát nejenže nepřipravoval scénář, ale ani jsem nečetl sekundární literaturu žádnou, prostě jsem ze se sebe jenom vysypal, co mě zrovna o dané knize napadlo, tak potom ta vypadala videa kvalitativně za moc nestále a dělal jsem tam spousty chyb. A jak jsem si tak pouštěl ten svůj starý maj, tak jasně, chybě tam dost, některé jsou děsivé, níče, ale zase jsem si říkal, že celkově jsem tu knihu vystihl, myslím, tak nějak slušně. Takže dneska nebudu vyloženě odřikávat znovu celý maj a znovu to všechno říkat s dějem a ze vším, ale spíš to bude takové rozšíření toho původního videa. Bude to spíše pro starší a pokročilé a nebudu už opakovat věci, které jsem říkal v tom původním videu. Pokud slyšíte za dveřmi říkat kočku, tak slyšíte správně. Ale myslím, že to, myslím, že třeba takovej, uh, takovou kytici od Erbena tu předělám nejspíš kompletně. Tam to fakt bylo až moc těch chyb. Já vím, že už to stejně vědělo 100 tisíc lidí nebo kolik, ale co se rád dělat. Ale teda k máji, um, dneska budu mít sekundární literaturu. Uh, v první řadě jsem měl kruce knihu o Máchovi Máji od Dušana Prokopa. Je taková metastudie, to schrnuje všechny výzkumy na ma o Máji udělané do, do té doby. A dále různé studie od nejslavnějších máchologů, jo, od Červenky, od Mukařovského, Jakobsona, uh, od Druženy Svobodové, teda, pardon, od Druženy Grebeníčkové. růžná Svobodová možná taky psala něco o Máji. No. Uh, kočka mi vypadala nahrávání, samozřejmě, že jo. No. Ale zkrátka o Máchovi prostě byly napsány desetitisíce stran, takže v budoucnu se k Máji můžeme klidně vrátit. Ale dnes mě bude zajímat hlavně formální složka díla. A pokusím se nějak vysvětlit, jak moc to bylo na svou dobu revolucionářské dílo a proč odolalo času a zůstává vlastně v čele českého literárního kanonu až do dnešních dnů. S tím, že se budu zabývat nejdříve jazykovou podobou díla a dále zvukomalbou, veršem a rýmem. A pokud jde o jazykovou podobu a o to, že má i dodnes čteme, tak stěžení roli, myslím, hraje to, že navždy do svému stáří je kniha dodnes velice snadno čitelná. Protože Mácha na rozdíl od některých svých současníků, nevymýšlel z hustě různé básnické novotvary. No, nepokoušel se, na rozdíl třeba od Jungmana nebo i Kolára částečně, prostřednictvím svého díla nějak spolu vytvářet novou podobu češtiny. Ale vycházel zkrátka z dostupného dobového lexika. No, tedy inspiroval se jednak v dobové básnické řeči v ledovém jazyce. A co je zajímavost, tak jeho slovník ovlivnila i rukopisná falza. Tedy jeho rukopisy Králové dvorský a Zelenohorský. No, to jsem ostatně říkal v epizodě věnované rukopisům, že se jedná sice o na 99,9% o podvrhy, ale to jim nějak neubírá na historickém významu. No, ale tedy pokud jde o maj, tak naprostá většina slov působí dneska zcela přirozeně. No, s výjimkou některých těch truchlenců rozsmutnivších sebe. A pokud jde o máchové novotvary, rozumě slova, která se nenacházela v Jungmanově slovníku, e, tak se jedná buď o slova celá jako zcela snadno srozumitelná, nebo dokonce dneska přirozeně znějící. No, mám to vypsané na mátkou, cituji, žaluplný, pološerý, pustopustý, umdlelý, Stověký, nebo případně nějaká podstatná jména utvořená ze sloves, nebo i z onomatopoji, jako kvě, kmit, cvál, kvíl, no, tomhle všemu rozumíme. Takže zkrátka on mácha neologizmy, či okazionalizmy používal, ale jednak srozumitelně a jednak to prostě dělají, jo, jak živa dělali všichni mladičtí básníři z korálky nad kotníky. No tak prostě poezie funguje. Novotvarům se nevyhnete. A Mácha občas použil i obecný či nespisovný tvar, hlavně kvůli rýmům. Případně nějaká archaická slova nebo archaicky znící výrazy, opět nejspíš kvůli rýmu, kvůli metru nebo zvuku Ale opět to dělali básníci vždycky a ve výsledku se jedná o jazyk, který je bezpochyby básnický, jo, ale na svou dobu relativně živý a srozumitelný. Jo, no, když si pak čteme třeba různé přeložené básně z doby duchovců a lumírovců, z dnešního pohledu je má vlastně psaný srozumitelnější češtinou. Třeba, že je třeba o nějakých 40 let starší. Jinými slovy, a jako nějaké rezumé, tak Mácha netvořil básnický jazyk vymýšlením nových slov, ale nezvyklým zvukomalebným či metaforicky bohatým užíváním slov už existujících. I když existujících v různých vrstvách jazyka. Jo, jediné dneska asi stěží pochopitelné slovo bude promik místo paprsku, se máchali vypůjčil z ploštiny, nebo případně slovo přeskřípené na místo překřížené, ale myslím, že dvě slova nám zážitek z četby neskazí. No, druhá technická nebo formální složka máje, kterou můžeme jakožto literární teoretice zkoumat, je pak takzvaná hlásková instrumentace. Zvukomalba, chcete-li. A a Ačkoliv se tomu mnoho teoretiků věnovalo, tak osobně si myslím, že toho v máji zas tak tolik nenajdeme. A tahle sekce bude nejkračší. Protože on třeba Jan Mukařovský a mnozí další hledali různé vzorce toho, jak se opakuje či zrcadlí výskyt různých hlásek ve verších. No tedy dejme tomu, že ve verši tajemné vod stonání se opakuje tn tn tn, mné, od sto na ní. no a podobné záležitosti, ale možná to je záměr. S těmito pokusy ale potom dost vyběhl teoretik Jiří Pechar, který vzal nějaký náhodný článek z novin, zalomil ho do veršů, nějakých prostě pětistopích, a dokázal tam potom najít řadu stejných vzorců, jaké našel Mukařovský a jiní v máji. No, zkrátka český jazyk i jiné jazyky mají omezenou zásobu zvuku. A k nějakému opakování zkrátka bude vždycky docházet. Jo, a v některých pasážích je zvukomalba očividná. Jo, dejme tomu, že hromadění toho hrubého českého R, to prostě s tím se dá uvílat spousta. No, takže umáchy to je ve verších, že zbortené harfiton, strhané struny zvuk, strašný jako hrůzný kvíl. Jo, I když zde můžeme nejspíš opět argumentovat jednak tím, že souhláska R je zkrátka v češtině naprosto obvyklá běžně užívaná. Poslechněte si člověka, který trpí erizmem a slyšíte, že to, to prostě v každém slově pomalu. Ale můžeme argumentovat i tím, že zkrátka slova s negativními významy, jako právě hrůzný, strašný, tak mají negativní zvukomalbu ze své podstaty. Podobně jako obsahuje r většina českých vulgarismů. Že vlastně prdel, kráva, srát, prcat, je to všude. A tohle asi není náhoda. Tenhle argument, že vulgární výrazy obsahují hodně hrubě znějících hlásek, tak ten se v linguistice objevuje často. Jenže bychom mohli argumentovat i tím, že stejně tak zní hrubě i slova jako krása. Vlastně krásné zahrady srdcí, a srážející se krupě a rosy, to taky nezní kdo ví, jak libozvučně. Zvlášť, když tam výrazným tor, i když se samozřejmě asi jedná o relativně hezké obrazy. No. Co ale v máji rozhodně nacházíme, tak, a je to záměrné, tak to je aliterace. Je tedy to, že slova ve verši začínají stejným písmenem či slabikou. Jo, typicky, že jo, verš. Nade mnou kolo, kůl, kostlivec, láska bleda. A nebo krásnější, že jo. Ten jeho plášť, to on, to on, to strašný lesů pán. Typický verš pro máje. Jo, nebo úplně typické, jak světlo stín se střídá. a konečně, že jo, byl pozdní večer, první maj, celá kniha začíná aliterací. No. E, takže pokud jde o hláskovou instrumentaci, tak samozřejmě mnozí tam nalezli mnohé. E, já osobně nemám potřebu tomu věnovat nějak víc času, no, prostě jsou tam aliterace. E, čemu se ale nevyhneme, tak to je důkladnější rozbor verše. Dobře, no, tomu jsem se částečně věnoval v epizodě Jak vypočítat poezii, ale ta nebyla výhradně o máji. A v této epizodě budou nicméně už teda předpokládat, že jste si tu epizodu pustili, nebo že prostě víte, co je Trochej, Jamb, co je Alexandrín, Enjambment a podobné věci. Myslím, že to je relativně běžná znalost. A je myslím obecně známý fakt, že dominantně je máj psaný Jambem, respektive jeho českou variantou, tedy Jambem, ale s daktylem v prvním taktu. Jo, tedy prostě ta, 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 ta. ta. Jo, večerní maj byl, lásky, čas. A no, ten daktyl v prvním, v prvním taktu, to večerní. Tak to je proto, že v češtině je prostě hrozně těžké, až prakticky nemožné vytvořit v úvozovkách skutečný jamb jo, s nepřízvučnou první slabikou. Protože zkrátka slova v češtině mají vždycky důraz na první slabiku nebo na předložku, a to by potom každý verš musel začínat nějakou spojkou nebo neplnový znamovým slovesem, to je jedno. Jo, a znělo by to prostě hrozně. A důležitější je pro český jamp to, že má důraz na poslední slabice. No tedy obvykle verš končí jednoslabičným plnovýznamovým slovem. Raj, haj, čas, hlas, pes, ves, luc a tak dále. No a. Na přesných číslech nebo procentech nepanuje úplně schoda, ale počítáme-li pouze samotný máj, bez té dedikační úskočné úvodní básně, že to Čechové jsou národ dobrý, nešťastný, kdo v zlká a tak dál, že to tam mácha strčil, aby zmátnul vlastence. Ale tak, když tohle vynecháme, tak máj má sto, 824 veršů. Z nich je asi 30 nepravidelných, ale v těch zbývajících 800 pravidelných dominuje Jamp výrazně. Vychází to zhruba Jeden trochejský verš na deset jambických, myslím. No, takže důležitější je podívat se na to, v první řadě kde a proč píše Mácha trochejem, či nepravidelným veršem. Jo, respektive jaké druhy jambu užívá ve zbytku textu a proč. Jo, a některé funkce meter v máji jsou proslulé a stokrát popsané, dokonce i mnou popsané na potítku. Jo, tedy, že jo, slavnostní rás má Alexandrín, nejslavněji asi v Elgii za mládí, že jo, s těmi slavnými máchovskými oxymory. Trochej mi psaný úvod do druhého zpěvu, že to klesla hvězda z nebe, z výše. I to jsem zmiňoval mnohokrát, že někdo vykládá tady tu trochej jako symboliku koňského cvalu, blížící se Vilémovi smrti. No a někdo, někdo, Roman Jakobson zase říká, že trochej prohlubuje tu celkovou symboliku pádu, že padá hvězda, brzy padne Vilém. A stejně tak to trochejské metrum neustále padá, klesla hvězda z nebes výše ale pak se taky zvedá, že jo. A jo, stejně jako lidi se pravidelně rodí a zase umírají, koloběh života, jáda, jáda. Tohle všechno je, myslím, známe. No, a klasický štrstupý jamb, ale na rozdíl od Alexandrínu, ten se pak zase, ten je obykle vyhrazený popisu majové přírody. No, opět byl pozdní večer 1. maj, večerní maj byl lásky čas, to je klasický, že jo, štrstupý jamb. No a méně obyklý uh, a slavnostnější ovšem, pětistupý jamb, ten je užitý nejvýrazněji v té vrcholné elegické pasáži tedy v pasáži muže křičícího na mraky. To tam na své pouti pozdravujte zemi, jak zemi krásnou, zemi milovanou, kolébku mou, i hrob i matku mu, vlast jedinou, i v dědictví mi danou, šírou tu zemi, zemi jedinou. Do dnes si to pamatuju, na základce jsme se museli učit nejenom byl pozdní večer 1. máje, ale i křičení na mraky. Všimněte si žánr muže křičícího na mraky, nevymyslel tvůrci Simpsonových, ale Karel Hennek Mácha. Opět jsme první. Zajímavé a méně známé ale to, že někdy se metrum střídá na nebo aspoň zdánlivě nahodile. No, protože opět je třeba pochopitelné, že druhé intermeco je částečně psané trochejem. To tam je, stojí hory proti sobě, ticho, temno, jako v hrobě. tam je to jasné. A nebo i v tom zmíněném úvodu druhého zpěvu, kde klesá hvězda z nebe svýše. Ale problematičtější je už třeba to, proč se Mácha rozhodl použít 400 jamp i v prvním intermecu. No, pro připomenutí, to je ta pasáž se sborem duchu, kdy se chystají na to, jak tam přivítají toho nového člena. Protože ono zní totiž na papíře dobře, a i to tak učíme, že, že čtyřstopý jamb je pro popis přírody, pětistopý a Alexandrín pro vrcholné elegické pasáže, chaotická Vilémova poprava je bez rytmu, ale proč potom zpívají májově jarním čtyřstopým jambem i duchové a zvířátka v intermecu? Jo, když třeba že v očekávání nového člena zboru duchů tak volají nalepku toho posledního popraveného, Cituji: Z mrtvého kraje vystup ven, nabudíš život, přijme hlas, buď mezi námi, vítej nám, dlouho si tady bydlel sám, jiný tvé místo zajme zas. Jo to je, jiný tvé místo zajme zas, jo to je to úplně ukázkový, prostě štrestopý, máchovský jam. No a někteří argumentují, že to má vytvářet, vytvořit jakoby kontrast k tomu prvnímu zpěvu že prostě obojí je psané stejným metrem, stejným jambem, ale očividně máme proti sobě májovou přírodu a ty děsivé duchy. No, já zase samozřejmě s nadsázkou nebo trošku ze srandy říkám, že, že pro lepku že to je to slavnostní moment, že konečně někdo nový zaujme její místo. Něco ve stylu střídání hologramů na červeném trpaslíku, pokud to znáte. No a pak se ozývají taky hlasy škarohlídů, kteří tvrdí, že prostě Mácha to zas až tak do posledního detailu promyšlené neměl. Že si prostě občas řekl, tak co, nemůžu se pořád nechat svazovat pravidly, že jo, holcem prdnu jamp. I když by byl asi efektnější trochej, nebo něco takového. Nevíme, nevidíme útrvy do hlavy. No, ještě bych měl zmínit, že podle Miroslava Červenky má ten kratší 400p jamp v intermecu, nebo i na začátku, symbolizovat nějaký snový svět, Jo, zatímco ty další útvary, pětistupí či Alexandrín, zase značí nějakou tu tvrdou lidskou realitu. Jo, tedy, že popis majové přírody a první intermeco se sborem duchů, tak to spojuje nějaký snový charakter. Charakter bez časí. Zatímco ty scény s Vilémem jsou psané dalšími jambickými verši. Jo, takže zachovávají tu jambickou důstojnost, ale kontrastují tou svou syrovostí. Třeba že vznešenou s tím snovým nebo halucinogenním obrazem prvního zpěvu a prvního intermeca. I to je, myslím, celkem pěkný výklad, i když nevím, nakolik obhajitelný, ale opět literatura není, nikdy nebyla, ani doufám, nebude exaktní věda. No. Každopádně, pokud jde o rytmickou složku Máje, tak to uzavřu citátem z Prokopa. Cituji: Máj se tím vším jevil jako dílo vysoké, exkluzivní poezie. Tehdejšímu literárnímu prostředí prostě cizí. Konec citace a opět něco na vysvětlení toho, proč dobová kritika má nepřijel. No a poslední složka máje, které se chci dneska věnovat, bude jeho rým. A je tu i poslední kočka. Um, I to je zajímavý bod, rým, protože ono se celkem často zdůrazňuje, opět spíš v odborné literatuře hádám než v učebnicích, ale že rýmy v máji jsou relativně chudé, jo? jednoduché. Konečně z máje pochází cmrmanovská láska páska. V kontrastu k tomu se již ale od doby májovců zdůrazňuje, že Mácha navzdory relativně slabé zásoby prostředku dokázal vytvořit zvukově i obsahově krásné rýmy. Jo, a ono se to samozřejmě nevylučuje, tedy ty dva názory. Jo, protože pokud jde o tu zdánlivou chudobu nebo nevýraznost Máchova rýmu, no tak v první řadě měl situaci o to těžší, že v máji metricky převládá jamp, tedy verš zakončený jednoslabičnými slovy. Což mimo jiné téměř znemožňuje takzvaný gramatický rým, to je že při rýmování využíváte vlastnosti převážně flektivních jazyků kde se různé gramatické kategorie vyjadřují koncovkou jo, Tedy dejme tomu pro minulý čas ženského rodu nebo participium ženského rodu to je jedno no, tak vám sloveso bude vždycky končit slabikou la a on se pak rýmuje velice snadno že jo, s gramatickým rýmem kočka obraz schodila pak se dlouho modlila by následky přežila a konzervu si užila No, to je, je, strašně snadné dělat gramatické rýmy. A očividně to asi není moc umělecky hodnotné, ale jo, občas si tím básníci zkrátka pomůžou, když je nenapadá žádný rým a potřebují mít básničku rýmovanou. A tady ten čít prostě mácha k dispozici neměl. Nebo ve většině básní ne. Nebo ve, ve většině té básně ne, takhle. Jo? A musel prokázat zkrátka daleko větší vynalézavost. A tak říkajíc, poctivě rýmovat. Jo? Tady tedy žádná prostě přišla, schodila, ale my high, čas, hlas, věk, vztek, zář, tvář. No zkrátka potřeboval většinou podstatná jména, jednoslabičná a ještě aby se rýmovala. Takže ano, možná, že jeho rým je trošku chudší, ale měl zkrátka hrozně omezený ten zásobník těch slov, ze kterých on se mohl vybírat, aby ty rýmy mohl vytvářet a zároveň, aby to znělo nějak přirozeně. Jo. A pokud jde o další zdánlivé nedostatky v rýmování, No, tak problém je v první řadě v tom, že se rýmy relativně často opakují. Jo, v první řadě se tam objevují, jo. Objevuje se tam absolutní rým. Jo, na konci prvního zpěvu tam máme takovou tu pasáž, to neobím z paměti, cituju. Krajina kolem šepce, jarmilo. V hlubinách vody, jarmilo, jarmilo. Je pozdní večer, první máj, večerní máj, je lásky čas. Zvek lásky, hrám, hrdliččin hlas. Jarmilo, jarmilo, jarmilo. A tohle osobně nevím jako problém. Teď, když jsem to četl na hlas, tak to znělo trošku divně. Ale jo, zkrátka ten termín absolutní rým, ten jsem samozřejmě použil cimrmanovsky. Na šesté hodiny by čtyři hodiny. Ale ve skutečnosti se opakování slov na konci verše nazývá epifora a je to zcela legitimní básnický postup, jo, pokud je užitý s citem a nikoli v Že už ve svatém košilích o terbenama. Co to máš na té tkaničce? Na krku na té tkaničce? To vždycky slyším hlasem toho herce z toho filmu. Jo, a tam to evidentně slouží k nějakému stupňování napětí. Jo, Erben nebyl blbej, že? ani Mácha nebyl blbej, že by neuměli vytvořit rým, nebo že by nevěděli, že z ní trošku divně, když zopakuje ty dvě stejná slova. To je záměr. Jo? A stejně tak, jo, prostě v tom citovaném závěru prvního zpěvu Máje, tam jde očividně o tu gradaci, stejně jako v těch svatebních košelích. Protože jméno Jarmila se opakuje nejprve jednou, potom dvakrát a nakonec třikrát. Jo, je to, je to tam, jak to tam je. Krajina šeptá Jarmilo. V hlubinách vody Jarmilo, Jarmilo. A hrličin zvykulá hlas Jarmilo, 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 Jarmilo. Jo. Takže jo. jednak je to gradace, jedna, dva, tři. A jednak to má i semantický význam. Dává to smysl semanticky, významově. Protože jednou to šeptá krajina, pak to dvakrát opakuje, hádám, odraz vodní hladiny, no a nakonec to volá hrdlička. S tím, že si klidně najdete, že jo, jak dělá hrdlička na YouTube, ale myslím, že jste to už někdy slyšeli. Jo. A takže takové to typické tříslabičné hu hu, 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 hu hu tedy zcela v souladu s technikou máje. Hrdlička zpívá s důrazem na liché době, jako by jamp, a je to v souladu i s trojím opakováním Jarmilina Jo, ja, Protože hrdlička vždycky ho zahouká třikrát. Hu, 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 hu. Já vím, že houká sova, já nevím, co hrdličky. Hu, hu hu Ale zní to trošku jako sovy to, co dělají hrdličky. Já bych řekl Danovi, aby to ve videu pustil, ale bez tak má na hrdliští cvrdlekání někdo copyright. A kvůli tomu asi nebudu riskovat copyright strike. No, to je jedno. A pokud jde tedy o, o, to zmíněné opakování rýmů, tak ano. Někdy máchat v rošíně opakuje stejný rým a odmítá slovo rýmovat s čímkoliv jiným, než se svou oblíbenou rýmovou dvojicí. Ukázkově se to týká, že rýmu stín, klín, který se opakuje asi 15krát, Mácha ho používal i mimo May, to byl prostě jeho oblíbený rým. Pak je ale ještě jedna zajímavější dvojice, kterou mimo Mai nenajdeme, a je pro něj klíčová. No, tedy dvojice hlas, čas. Je už úvodní, že jo, lásky, čas, hrločin, hlas, to se opakuje ještě pětkrát. To je ale opět úmysl očividný, jedná se o refrém celého díla. Rým se opakuje v refrénových pasážích, v těch variacích na úvodní verše. Nicméně, i když odstraníme hrdličku, co si budeme povídat, nejedná se právě o přemnožený druh, nebo o ohrožený druh, tak. taky potom zůstává verš hlas v čas, v podstatě nadužívaný. Pro ilustraci, a bude to další. Bude to další, protože ten, verš, ten je relativně nadužívaný. Cituji. Obrátí se utichl hlas. Po skále slezl za krátký čas. Časně i věčně, věčně čas, hrůzou umírá věžně hlas. Vězně hlas. Slyš, za horami sladký hlas, lesní to trouba v noční čas. Jak milý život, sladký hlas, než zítřejší achmine čas. A jejich pádu dutý hlas, jako by noční měřil hlas. Nebo vyhasla ohně kouř, slitého zvonu hlas. To je stik zemřelých, krásný dětinský čas, a tak dál, a tak dál. Ještě jsem tom, měl jsem vypsané další příklady, je jich tam fakt hodně. Stěhla sa časy tam furt. A jasně, tohle se může zdát jako nadužívání daného rýmu. Jo, Jenže už na druhý pohled, někteří možná na první pohled vidíte, že to tak není. Jo, že opakování je záměrné podílí se spolu s významem na celkové struktuře textu. Protože když to vezmeme od konce, jo, tak poslední dva příklady toho verše pochází jeden ze třetího a jeden ze čtvrtého zpěvu. Jo, a očividně se jedná o opakování. Jo, to je. Jednou jsem citoval, že jo, to vyhasla ohně kouř, slitého zvonu hlas, to je stík zemřelých krásný dětinský čas. To je ve třetím zpěvu. A potom ve čtvrtém zpěvu je vyhasla ohně kouř, slitého zvonu hlas, to dětinský můj věk, nynější ale čas. Jo? To je pak enchantment, to je jedno. Jo? A takže jo, v tom třetím zpěvu to je ty, že jo, ta slavná oxymorická pasáž, slitého zvonu hlas, tam je jenom součástí enumerace toho všeho, co je protagonistova dětství čas tedy že je v tahu, řečeno pro zajicky. Jo, a tento výčet oxymor se opakuje potom i na konci posledního zpěvu, s tím, že ale přechází v moment, kdy se básník v tom romantickém gestu prohlašuje, že za postavu děje a spojuje ho se svým životem, tedy cituji Slitého zvonu hlas, mrtvé labutě zpěv, ztracený lidstva ráj, to dětinský můj věk. Nynější ale čas, přesah, enjambment, jinožství mého je, co tato báseň má. Večerní jako máj ve lůně pustých skal, na tváři lehký smích, hluboký v srdci žal. No, taky slavný verš, a Avantgarde to pak předělala na, na, tváři lehký žal, hluboký v srdci smích. Každopádně ve třetím a čtvrtém zpěvu má zopakování rýmu jasnou úlohu. A naprostá většina ostatních opakování rýmu, hm, hlas čas, zazní i ve druhém zpěvu. Nebo ne i, to prostě zazní ve druhém zpěvu naprostá většina. V tom třetím, čtvrtém se to zopakuje jen, jenom jednou. Jo? A s tím, že se opět prostě jedná o refrém, alespoň v rámci druhého zpěvu. Jo? Protože tam jednak ty kapky, ten kapky hlas svým pádem měří čas. Jo? Tedy i ve druhém zpěvu se očividně jedná o záměr, nikoli o nějaký nedostatek máchových básnických schopností. že Ten obraz padající vody vyloženě vyžaduje opakování ze své podstaty, že jo? Padá kapka, kapy kap, kapi kap. A významově se očividně jedná o odpočítávání zbývajících hodin velémova života tedy jednak kapky z nějakého krápníku nebo z čeho. Je to na stěně něco. A ty odkapávají velice systematicky ty kapky, jako rytmicky. Stejně jako díkají hodiny. Jo a zásadní je opět i motiv pádu, který prochází celým druhým zpěvem. Jo, tedy klesá hvězda, padá v nekonečné šíře, padá kapka, brzy padne vilem. Jo. A motiv času celkově je pro mě zásadní. Že? Konec konců vezmeme-li tento rým jako pro stěžejní, což vzhledem k počtu výskytů prostě je, tak se na něm můžeme ilustrovat další příklad toho, jak mácha vytváří nějaký duální systém. Jak binární nebo jaké je správné slovo? Um, zkrátka systém kontrastů, které se nějak doplňují. Prostě nevím, jak to nazvat. No, protože když to vezmeme úplně od nejvíc povrchních a očividných dvojic, tak opět už na základní škole se učí, že má je báseň liricko-epická. Máme tedy kontrast liriky, to znamená popisu emocí nebo přírody, a epiky, popisu nějakého děje, vyprávění. No a dále máme na semantické rovině, na významové rovině, ovšem v pevném vztahu s rovinou žánrovou, tak máme kontrast krásy přírody a hrůzy lidského života. No ten kontrast přírodního bezčasí, kde se hrdličky zpívají a stromy šeptají od jak živa zatímco že lidi umírají za krátký čas. A do toho vstupuje potom i kontrast metrický, kdy přírodu a liriku reprezentuje převážně 400 jamb, zatímco tu tragickou epiku symbolizuje trochej nebo jambický Alexandrín. Jo? A do toho všeho pak vstupuje i kontrast ústředního rýmu, čas, hlas. Jo, objevuje se opakovaně v lyrických pasážích. S tím, že pořadí je vždycky hlas, čas. Jo, každý z nich si bere jednu ze dvou stěženích složek liriky. Přírodu a emoce či pocity. No, a hlas je očividně spojený s přírodou, s hrdličkou. Nikdo by mohl argumentovat, že, že s vrcholným projevem krásy přírody, protože zpěv ptáků propojuje vizuální a auditivní požitek, pokud teda vidíme toho ptáka. No a čas zase zastupuje emoci. Jo? Lásku. Protože byl první máj, byl lásky čas. S že opět většina lidí zřejmě bude považovat lásku za stěžení lidský pocit či emoci. No a Rým. Hlas čas se vrací v epické části, kde se jeho pořadí obrací. A nejprve hlas, tedy hlas padající kapky, to padající kapky ze stěny vězení, a potom čas, tedy zkracující se vylémů v čas na zemi. A nejedná se tedy o hlas něčeho krásného, jako je hrdlička, ale o kapky padající z vlhkých stěn vězení, rytmicky. A nejedná se o čas lásky, jarní máj, ale o krátící se lidský čas, směřující do smrti bezboha, že jo, do pustého prázdna, do toho, co se nic nazývá, jak to tam říká Willem. Jo, a teda, jak už jsem avizoval, vlastně neavizoval, ale tady to dneska zapíchnu. Jo, je to, myslím, celkem organické, že jsme probrali aspoň nějaké technické či formální aspekty máje. Takže myslím, je to dobré místo, kde to ukončit, ale očividně nemusíme zůstávat jenom u nich. Jo, pokud vás nějaké tady ty podrobnější rozbory budou zajímat, tak si můžeme rozebrat i do detailů víc, jaké tematicko-motiveckou výstavu má, o způsoby, jakým Mácha užíval metafory a metonymie, o jeho inspiraci u Byrona, Geta a jiných dobových autorů, případně dobovou recepci, či způsob, jakým Máj ovlivnil pozdější autory z nastupujících generací. Už jsem dneska zmiňoval, že se na ní odkazovali Májovci očividně, a katolická literatura, ale i mezi mezináležná avantgarda. Ale to jsem teď vyjmenoval náměty na čtyři, pět dalších epizod. Což dělám často a pak to nikdy nespracuju, ale i kdybych je zpracoval, pořád ještě bych z podstaty věci zůstával na povrchu. Což je mimochodem další argument pro to, že má je skutečně poprávu náleží to přední místo v dějinách české literatury. No, a jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo, nebo jste si něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Chtěl jsem nakonec konečně ukázat kočičky a zrovna nakonec odešly. No, smůla snad jsou tam vidět aspoň nějakých pasážích. A co mám ještě říkat tady na konci? No, sociální sítě Hero Hero uh, nový merch připravujeme, na to udělám samostatné video, vyjde velice brzy. Nevím, jestli to video vyjde 1. máje asi těžko, když, když otočím na čarodějnice, to dnes se stříhat, ale prostě uh, teďka v pátek buď bude, nebo už to bylo výsledky maturitních didaktických textů, testů samozřejmě a pak se uvidí. No, także tak. Ciao.